čekají. Hrává na jistotu Vlach v souboji s Tunec dvojicí. Hraje se poslední minuta, to je třetiny. Konec. Vyžu směrem českobudické brance a na ledě zůstal jeden z domácích hráčů. Je to Milan Toman, který tam zřejmě inkasoval nějaký nepříjemný úder do oblasti obličeje. Hodně nepřinohledné tady je Vlacha. Bojuje. Teď se tam Toman přimotal. Tady přišel ten úder. Bylo to v zápolu boje, Toman tam dorážel na Urbana, ten si to samozřejmě...